Dnes určitě nelze upřít snaha, přesto asi soupeř na 5 beku proti rozjeté Slavii, to dnes pro vás bylo hodně těžké utkání. Tak já si myslím, že jsme 2/3 drželi s nima a krok tam bohužel využili 2 přesilové hry, které jsme dostali, a první a třetí, a škoda toho výsledku, jaké je, protože si myslím, že to je až moc krutý na to, co jsme předváděli dneska. Ale jak říkám, tam my jsme dělali hloupé chyby v obraně, že jsme si nepodrželi hráče, naopak Slavia dobře brusila, kombinovala, a to nám dělalo trošku problémy. No. My jsme chtěli hrát jednoduchý hokej dneska, a říkám, první třetina dobře, druhá jakž tak, že třetí jsme více méně odešli. Tam asi bylo hodně velký problém, že vlastně z kraje té druhé části tam jste dokázali dostat na chvilku Slavii i pod tlak, tuším, že to bylo za toho stavu 0-1. Vy jste třeba mohli vyrovnat a potom zápětí přišel gol na 2-0, to vlastně no, konec zazvonují. Já musím souhlasit, protože viděli jsme to stejně, tam kdyby za stavu 0-1 i za stavu 0-0, v té první třetině tam byly dvě gólové šance, my jsme to nedali. By to bylo 1-0, vedli jsme, vlastně ten zápas vypadal jinak, anebo naopak ta situace 0-1 na 1-1, tam byly taky, myslím, dvě gólovky, byly pod tlakem, nepodařilo se dát gól, a pak samozřejmě jsme dostali 2-0 na 3-0, víceméně byl po zápase. A takový zkušený tým, ještě jakým je Laufu teďka, to ukazuje zápasy už předtím, tak bohužel to potom nás rozebral jak domoček z karet. No. No to musím mrzí o to víc, že vlastně ty fauly byly strašně zbytečné, ty přesilovkové góly pak. Taky musím souhlasit, my nemůžeme dělat útočné fauly nebo nějaké fauly tam někde, že někam tam šáneme do obličeje, ale o to mrzí prostě víc, my s takovým soupeřem musíme hrát v pěti a nemůžeme hrát ve čtyřech. A my jsme se na to utkání strašně chystali, dívali jsme se na videa, měli jsme více nastudovanou hru i Slavii a první třetinu, a potom v té druhé nám to vycházelo, že jsme si dodržovali ten systém, který jsme chtěli, a ty šance přišly. Ale samozřejmě tady na ten západ, po těch třetinách, když si vypracujete 3-4 dotové šance, tak z toho musíme skórovat. Prostě tak s takovým soupeřem to je a nedá se nic dělat. Pokud mi to nedáme, tak nemůžeme vyhrát. Bez gólu se prostě vyhrávat nedá. Máme za sebou skoro první část a vy jste vlastně nevyhráli doma, to je taková tristní bilance docela. To je hodně špatný, protože nemůžeme si říkat, že v minulých sezónách jsme pořád vyhrávali. Ten mančav je tady poměrně složený úplně nově, je poměrně mladý, a prostě tak to je. My musíme pracovat s čím, co máme a co tady je, a nemůžeme se něco vymlouvat. Prostě musíme pracovat dál a dál a odrážet se od takových zápasů a říct si, že nic nám nikdo nechá dneska zadarmo, tak to prostě je ať doma nebo venku. Takže bohužel na to domácí vítězství čekáme, a samozřejmě já dneska musím ještě vysmeknout obrovskou poctu fanouškům, protože za první, jakým přišli množství, a i když máme obrovský výhrady k divákům, takže i za stavu dneska 5-0, 6-0, prostě ten stadion fandil a ty kluky podporovali, což za ním patří obrovský dík a klobouk dolů prostě. Čím se třeba vysvětluje, že venku jste schopni vyhrát i s docela těžkýma soupeřama a doma neporazíte, když to přeženou, jako s průměrnýma, když to řeknu? Já vím, že každý soupeř je těžký, ale... No, to kdybych viděl, tak my jsme asi hráli tak, aby jsme vyhrávali. Nevím, jestli tady svazuje kluky teďka před domácím publikem. Mi to připadá, že ty zápasy venku dojají, třeba viděl, že jsme takový uvolněnější, a doma se nám něco nepovede a hnedka začneme panikařit a zbytečně odrazovat kotouče. Prostě pracujeme na to, aby jsme to doma zvedli, no. Tak samozřejmě, když se nám nedaří doma, tak musíme vozit minimálně ty body nějaký zvenku, no. Ale říkám, prostě máme z toho velkou hlavu všichni tady. Dobrý, díky moc. No.